Ahoj Nikolko, rád bych ti popřál k tvému dnešnímu svátku. Přeju ti, aby jsi byla ve svém životě úspěšná, šťastná a milovaná všemi tvými nejbližšími. Přeju ti, aby jsi v životě dokázala všechno to, co si přeješ. Ty si to bez pochyby zasloužíš. A já ti budu po tvém boku se všemi tvými cíly a sny pomáhat. Ve dvou se to totiž lépe táhne. Přeju ti, aby jsi měla ve svém životě tolik štěstí, kolik jen potřebuješ, aby si ho nikdy neměla málo a vždy se mohla o své štěstí podělit i s ostatními, co máš ráda a které miluješ. Přeju ti lásku, přeju ti do tvého života přesně tolik lásky, kolik je potřeba pro dosažení tvých nejkrásnějších životních snů. A já jsem tu lásko pro tebe, abych ti usnadňoval a pomáhal na tvé cestě životem. Jsem tu proto, abychom mohli žít své sny společně. Úsměv, kterým mě každý den odměňuješ, bych nikdy za nic nevyměnil. Dává mi totiž najevo, jak moc jsi šťastná a tvé štěstí je pro mě nejpřednější. Láska a štěstí jsou neodlučitelný pár, který by jeden bez druhého nemohl existovat. A protože tě miluji nade všecko na světě, pečuji o tvé štěstí jako o křehkou květinku, která postupně s přibývající péčí stále více roste do krásy. Nikolko, miluji tě a děkuji ti za všechny krásné momenty a chvilky, které jsem s tebou mohl doteď prožít a které s tebou stále prožívám a prožívat budu. Z řečtiny můžeme tvé jméno přeložit jako vítězka mezi lidmi. A tím ty jsi. Pro mě jsi zvítězila nad úplně všemi v momentě, když jsi mi poprvé řekla, že mě miluješ. Láska, kterou k tobě chovám a cítím, je jako rychlost světla. Můžeš se k ní přiblížit, ale nikdy ji nepřekonáš. Všechno nejlepší, Nikolko. Miluji tě.